Taky vás zdravím, tentokrát v pátek 17. července. Hospodin váš Bůh je Bůh bohů a Pán pánů, Bůh velký, všemocný a vzbuzující bázeň, který nebere ohled na osobu a nepřijímá úplatek. To jsou slova 5. Mojžíšovi. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni Boha viděti budou. To jsou slova Pána Ježíše z Matoušova evangelia. Tyto dva verše nás vybízejí, abychom ten dnešní den prožili v čistotě, abychom ho prožili v pravdě před Bohem. Možná někdy máme dojem, že když nás nikdo nevidí, že můžeme dělat věci, které dobré nejsou, že se to vlastně nikdo nedozví. Ale není to pravda. Pán, náš Pán prostě vidí všechno. Připomínáme tak trošku možná děti, které někdy ujídají z něčeho a myslí si, že se na to nikdy nepřijde a není to pravda. Opravdu Pán Bůh vidí všechno. On vidí do těch nejtajnějších částí naší duše, našeho života. A na druhou stranu vlastně každý hřích, každá špatná věc, kterou uděláme, tak nezůstává sama, nezůstává trvale skryta. Přináší pak nedobré věci do našeho života, prostě našemu životu škodí, ať tu zlou, nedobrou věc, nečistou, provedeme potají, anebo si toho někdo všimne. A tak nás Pán vybízí, abychom žili v čistotě, protože chce, aby naše životy byly naplněny dobrými věcmi. Víme, že to můžeme dokázat pouze, když žijeme s ním ve víře v něj, že se o něj můžeme opřít. A tak přeju, aby ten dnešní den pro nás byl dnem, kdy budeme moci žít v upřímnosti před Bohem, kdy budeme vědět, že on je s námi na každém kroku a budeme vědět, že prostě nás vidí. Pane Bože náš, děkujeme za to, že víme, že nemá smysl dělat tajné věci, které nejsou dobré. Protože víme, že jednoho dne se objeví, že jednou před tvým soudem prostě budou stát tak, že všichni uvidí. A tak děkujeme za to, že můžeme žít ve svobodě, že můžeme žít naše životy v čistotě, protože víme, že ty jsi s námi, že nás vidíš a že prostě nám dáváš sílu nad těmi věcmi, které nejsou dobré, vítězit. A tak ve tvé síle chceme prožít i tento den v čistotě a v pravdě. Prosíme, pomáhej nám. Pro Ježíše Krista. Amen. Tak, přeji požehnaný den.